Ahojky krásky, vítám u dnešního videa. A v dnešním videu bude zase líčení inspirovaný podle celebrit po dlouhý době a dneska teda jsem na vaše přání udělala líčení podle Lany Del Rey. Vybrala jsem takový jemnější líčení, ne takový ty její obří černý linky, co ona často nosí, takže tohle je prostě nositelný. A fotku dám na blog teda, podle který jsem dělala tohle líčení, abyste viděli. No a můžete koukat. Takže vezmu si paletku od Zoevy, tady tu Varm Shimmer palet. A pustím ji na zem. takže ne. A z ní použiju teda nějakou takovou zlatavou. Tady tahle, ta bude dobrá. Taková zajímavá barvička. Kterou jsem zase teďka nově objevila. Teda, že to byla? Jo. No a tu nanesu teda přes celý víčko. Nanesu ji i na spodníčko. Teď vezmu chlupatější štěteček a použiju tady takovouhle hnědou. On to nevypadá jak hnědá, ale fakt je hnědá. A nanesu do záhybu oka. A tu stejnou hnědou teda nanesu zase i na spodní víčko, ale jenom takhle do vnějšího koutku. Teď si vezmu bílou tušku a tu teda vykreslím spodní waterline. A přesto nanesu stín v tělové barvě. Já použiju tady tenhle ten stín nějaký tady z té paletky od Elfu. Asi tenhle použiju. Jako vrchní linku použiju tady tu tušku od Essence, tady tu kajalovou, je hnědá, v odstínu 08 tedy. Přesto nanesu nějakou tmavě hnědou, tady mám nějakou taky zase od Elfu. A tu linku, úplně malý linko, rozblendím, jen tak úplně pak nepatrně. Tak a teď řasenku, použiju tady tu od Umi, Wow Mascara. Teď si vezmu bronzer od Maybelline a vykonturuju s ním obličej. A dál použiju tvářenku od Colorame, tady tuhletu, v odstínu 501. A je to taková krásná, tmavá barvička, taková skoro fialová. A tu teda nanesu fakt jen jemně, pokusím se teda. No a nakonec rty. A ona má to vlastně prostě udělaný jen tu konturku, že je to prostě fakt vidět, že tam je prostě taková čára podle té konturky, což se mi teda jako docela moc nelíbí. Takže
takže já to zkusím spíš možná víc rozbavit. Použiju tady tu tušku na rty od Zoevy v odstínu Rose O'Led, nevím, jak se to čte. A vykonturuju. Dobře, ona tady ta není tak tmavá, tak to je fajn. A takže to nechám takhle. Jo, nic ještě jenom. Úplně nechce ta kontura okolo. A přesto použiju, nebo spíš dovnitř těch rtů, použiju tady tu rtěnku od Essence v odstínu 01 Frosted. Je to tady ta světlonka úplně. A nic kára nebude vidět. No a tohle už je teda celé líčení, doufám, že se vám líbí, inspirovala jsem se teda Lenou Del Rey. A tady to líčení je jen takový to dramatický, co má nosit takový ty úplně obrovský černý linky i na spodní líčko, červený rty, to ne, já jsem chtěla právě něco trošku jemnějšího. A tohle mi přijde takový fakt jemný, takový přirozený. To moje vlasy vypadají dneska velmi nepřirozeně, jsem zkoušela copánky, což je asi vidět, protože to mám fakt takový jako mega afro. No. Sranda. Tak jo, já doufám, že se vám líčení líbí, že ho třeba vyzkoušíte a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Ahoj!